Stovky tisíce řidičů v České republice znečišťují ovzduší, protože nemají v pořádku součást výfukové soustavy, filtr pevných částic. A právě proti nim chce ministerstvo životního prostředí tvrdě zakročit. Chce, aby policisté mnohem tvrději hlídali a postihovali majitele vozů, kteří si filtr odstraní nebo ho neopraví. Praha dnes odpoledne pracovníci UAMK měří v různých lokalitách pomocí speciálního přístroje, co vyfukují automobily a zda mají filtry pevných částic. Je to nevarující, ale spíš zdrcující, protože téměř každých 10 minut potkáme jedno auto, které nemá filtr pevných částic. Běžně se na přístroji ukazují hodnoty kolem 30 tisíc. U vozů bez filtru pevných částic se leckdy zobrazí i hodnota 500 tisíc. Víme vlastně do 5-10 vteřin, jak na tomto vozidlo je, jak na nanometry, tak na počet těch částic, které jsou v tom vzduchu. Odhaduje se, že až milion vozů jezdí v České republice s poškozeným nebo dokonce demontovaným filtrem pevných částic a bez přehánění. Je to zločin a je to vlastně trochu kolektivní sebevražda. Celý rozsáhlý problém s filtry u dýzlových motorů už ministr životního prostředí Brabec začal řešit s ministrem vnitra Milanem Chovancem. Kontrola, kontrola, kontrola a jako policie České republiky běžně dopravní policie kontroluje, zda nemáme světé gumy nebo zda máme dálniční známku, aby to dělali podobně jako v Rakousku. Nový filtr pevných částic u některých vozů uvejde vyjde od 10 až do 150 tisíc a tak se mnoho lidí snaží opravu oddálit. Když auto jezdí s naftovým motorem kratší tratě, tak můžete klidně zajet do autorizovaného servisu a tam vám to udělají přes diagnostiku. Neřeším to, je starý auto, ještě ho nemá, takže neřeším. To je starý auto hodně, že to ještě nebylo v té době. Řidič s demontovaným nebo nefunkčním filtrem může dostat pokutu až 50 tisíc. V Rakousku dokonce přes 100 tisíc a k tomu zákaz pokračovat v jízdě. Michal Čoudek, Televize Nova. Tak a ve vysílání je s námi mluvčí ústředního automotoklubu Petr Vomáčka. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Vomáčko, slyšeli jsme, že až milion vozů může mít v České republice problém s filtry pevných částic. Jak by je měli policisté kontrolovat? Tak policisté by měli kontrolovat přímo na silnici, buď to pomocí přístroje, buď, který máme k dispozici, nebo jsou i jiné přístroje, kterými to lze kontrolovat. A pak i, i je takový extrémní případ, dá se to kontrolovat sahnutí nový fuku pomocí nějakého kapesníku, nebo případně i rukavice, ale je to případ, kdy musí to vozidlo stát. A co bude se staršími dýzlovými vozy, které filtry pevných částic z principu nemají? Ty budou moci jezdit dál bez problémů, bez kontrol? Pokud vozidlo nemá filtr pevných částic, tak může jezdit dále, žádná pokuta mu nehrozí, protože to vozidlo nebylo homologováno s tímto filtrem, tím pádem je technicky způsobile. A podle Evropské unie by měly být filtry pevných částic nebo jakési filtry povinné i u benzínových motorů. Proč? Protože když jedete za benzínovým uh, autem, tak přeci jenom ten kouř není viditelný, není tak patrný jako za dýzlovým. U těch benzínových motorů se zpřísňují normy od Evropské komise nejenom u těch benzínových, ale i u těch dýzlových. Tím pádem budou muset nastoupit i filtry pevných částic u benzínových motorů. Je to v řádu několika let, očíta, očekáváme příští rok nebo i ten další. A proč se vlastně řidiči snaží filtry odstranit? Jakým způsobem to dělají nejčastěji? A nemohou naopak si ublížit v tom, že si poškodí vlastní motor? Tak ty řidiči většinou jezdí do specializovaných firm, které nabízejí právě odstranění filtru pevných částic a buď toho vytlučí, vezmou normální rozbrusku, rozříznou ten filtr pevných částic, pak vezmou klasické kladivo, šroubovák a vymlátí z toho ten vnitřek a vrátí na ten filtr pevných částic zavařen bez toho vnitřku, nebo pak nahradí ten filtr pevných částic normální rourou a tím pádem je to vozidlo bez z toho pevných částic a je nehomologované v tu chvíli, takže nemůže na tu komunikaci. A nemůže ještě poškodit vlastní motor? v rámci toho neodborného odstranění může poškodit motor a přitom rádoby odborném odstranění se i řídí nějakým způsobem diagnostikou právě to řízení motoru, takže tam nehrozí to poškození motoru z té větší části. Může odejít nějaká jiná část motoru, ale je to opravdu na tom daném vozidle. Rozumím. Pane Vláčko, děkuji za informace a přeji klidný večer. Díky, že jste přišel. Naschledanou.